Dneska je 3. července ano. 2022 a dojel jsem až nahoru na Ještěd, potkal paní Zdenu, který jsem jednoduchým způsobem, ani jsem nemusel nějak přemýšlet, ani přemlouvat, jestli nechce, jsem mu na Ještěd řekla ano. Tak jsem ráda, že mě pan Václav oslovil a vzal mě sebou, protože jsem tady nebyla možná 10 let, možná díl. Vyjeli jsme až nahoru, což je... Ještěd byl odedávna považován za jednu z hlavních dominant severních Čech a za symbol města Liberce, rozpínajícího se pod ním. Na jeho vrcholu najdete unikátní stavební dílo, které bylo vybudováno jako hotel s restauračním zařízením. Stavba byla vytvořena v letech 1966 až 1973 podle projektu architekta Karla Hubáčka, který za ní obdržel Parentovu cenu Mezinárodní unie architektů. Rozdávat radost i úsměv, lásku i pochopení. Můžeme všechno, na co si jen vzpomeneme. Když to neuděláme teď, tak už nikdy. Krásné nedělní dopoledne na Ještědu končí a odjíždíme zpět směr Lázně Liberda.